Potřebujeme obraz Krista. Dokázal byste zachytit jeho utrpení na kříži? Pamatujte, dcery, je to host. Takže s úctou a s odstupem. Ten původní obraz schořel, chytl od svící. Doufám, že se alespoň přiblíží k jeho kvalitě. Pokusím se. Matko, pomoc! Na co čekáš, potřebujeme vodu? Jsem nejlepší. Ďábel, je to ďábel! Jste opravdu moc milá mladá jeptiška. Klášterní život pro vás musí být zničující. Tady sebevědomí tomu muži nechybí. Taková částka. Ne, ne, takhle ne! Jak ses to dneska chovala? Od mužů si musíš zachovávat odstup. A co vlastně budu dělat? Budete Kristus. Falling free, trying my best not to forget.